Charita Lovosice se svými klienty opět přispěla k tomu, že město je o něco hezčí. Už po třetí se totiž zapojila do celorepublikové akce Uklíďme Česko. Skupinka dobrovolníků uklízela ve čtvrtek 6. dubna. Uklízíme tady na Osmičce, vlastně zadní část Osmičky plus část cyklostezky. Domluvili jsme se s částí našich klientů a část našich pracovníků a dokonce dneska se mi stalo, že volali i z městského úřadu v Lovosicích, že tam mají pána, který se chce zapojit a přijít uklízet s náma, takže přišel i... Přišel zatím jeden, ale my se snažíme spojovat nejenom to, kde působíme v našich službách, ale i propojovat věci vůči veřejnosti. A první vlašťovka už dneska přiletla. Kromě pytlů a rukavic se nezapomnělo ani na zapojené děti, pro které byla připravena sladká odměna. Moc ráda bych poděkovala všem lidem, kteří dneska přišli, nejenom zaměstnancům, ale i klientům, kteří vlastně tím ukázali, že jim to není úplně lhostejné, to místo, kde bydlej. A že jsou vlastně ochotní udělat i něco pro, zase na druhou stranu, oni pro tu veřejnost. Další akci Charita Lovosice připravuje na tento pátek 21. dubna. V Centru kultury Lovoš od 19 hodin pořádá jarní bál. Jehož hlavním hostem je letos zpěvák Adam Mišík. Večer bude moderovat Iva Kubelková. Celý výtěžek bálu pomůže dětem, které využívají služby Charity Lovosice. Rokeři se rozhodli pomoci potřebným. V rámci benefičního koncertu Pomáháme srdcem, který se uskutečnil v litoměřickém hudebním klubu Baronka 7. dubna. Hráli kapely ve prospěch Charity Litoměřice a jak se ukázalo, i lidé s kovovou vizáží a barevnými účesy mají srdce na správném místě. I dneska se sešli lidi, kteří byť se zdají, že vypadají jinak a poslouchají jinou hudbu, tak jsou tady pro nás a pomáhají nám. Přišli nám nás podpořit, pomoct nám a to je samozřejmě velmi důležitý. Naše paní pečovatelka, která u nás v Charitě pracuje a přišla s tímhle nápadem, který je teda úžasný a jak vidím, tak skutečně se podílejí všichni, což je samozřejmě pro nás úplně to nejlepší, co může být. Na koncertě vystoupily skupiny Dobrý nápad, Zaseklý stroje, Dilemma in Cinema, Sick Boy a Paragraf 219. Celkem se pro charitu podařilo vybrat 13 500 korun. My jako charita pracujeme samozřejmě jako kolektiv, ale první je v podstatě terénní pečovatelská služba, která jezdí za lidmi domů, kde jsou vlastně ty lidi doma a chtějí zůstat právě ve svém domácím prostředí. Takže ty peníze poputují v podstatě do terénní pečovatelské služby. Koncert Pomáháme srdcem se vydařil a dá se tedy předpokládat, že se akce nekonala naposledy. Po krátké pauze otevřela návštěvníkům své výstavní prostory Galerie moderního umění v Roudnici nad Labem. Během posledních dvou měsíců zde proběhla menší rekonstrukce. Je to vlastně celá soustava technických prvků, které jsme tady museli vyměnit, protože byly staršího data, řekněme, už z nějakých 60. let, takže jsme tady vyměnili komplet elektrorozvody ve výstavních prostorech, systém osvětlení, který lze cíleně ovládat, stlumovat, přepínat různé zóny a tak dále. Pokryli jsme prostor silnou Wi-Fi sítí. Většina těch technických prvků není na první pohled patrná návštěvníkům, nicméně jsou to věci, které zvýší rozhodně návštěvnický komfort. Ještě například to možní napojování dalších třeba médií, multimediálních uměleckých děl a podobně, se kterými chceme do budoucna pracovat. Tady s tou náročnou opravou nám finančně pomohl Ústecký kraj, náš zřizovatel, čímž mu velice děkuji. Ve čtvrtek 13. dubna proběhla vernisáž dvou nových výstav. Na hlavním sále se jedná o výstavu Akvizice 2000 s podtitulem Hodnota přátelství a ve foaje o výstavu Fulika čerstvé absolventky pražské UMPRUM Nikoli Kop-Lourkové. Většinou tvořím podle toho, jaké stěžení téma je to přední v mém životě. Že vlastně tvořím v cyklech, namalovala jsem třeba i cyklus o mém dětství, pak když jsem si vzala svého manžela, tak to byl cyklus o manželství a ten cyklus, který je právě tady vystavený v Roudnici, je o nějakém vnitřním strachu, který máme vlastně pořád v sobě, který nás i ale tlačí k tomu dělat věci třeba líp, nebo se pozastavit a vlastně zamyslet, anebo někde nás i ten strach zžene do kouta, že nevíme, co v tu danou chvíli dělat.
dělat. Je to vždycky olej na plátně. Já se už jako od začátku věnuju olejomalbě a mám to už tak nějak vrytý, se myslím, a s ničím jiným jsem se tak nějak nestotožnila jako s tím olejem. Možná i kvůli té vůni, protože tam je cítit tak pryskyřice a je trochu ten les a ta příroda, což mě na tom i jako baví. A vždycky, když přijdu do toho ateliéru a bouchne vás ta vůně vlastně těch barev, tak je to něco tak opojného, že se k tomu chcete vracet jako každý den. Všechna díla, která zde vystavujeme, mají nějakým způsobem reflektovat nějaké vlastně vazby mezi jednak tou galerií, jednak mezi lidma, co v galerii pracují, ale také mezi lidma, kteří vlastně jsou zvenčí, ať už jsou to návštěvníci nebo samotní autoři, kteří zde vystavují. Jako hudební doprovod jsme pozvali zpěvačku Coffee Dough z Litoměřic. Na měsíc duben má Roudnická galerie připravený ještě jeden zajímavý projekt, který si návštěvníci budou moci vyzkoušet, tak říkajíc, na vlastní kůži. V nejbližší době se chystáme ještě postavit tady před galerií včelí domek. Je to taková experimentální architektura. Někteří lidé vnímají vibrace včelího roje velmi pozitivně a přisuzují mu léčebné účinky. Takže tady to chceme otestovat v praxi. Tu architekturu experimentální dělají studenti z Liberecké fakulty architektury a to bude taky samo sobě velice zajímavá věc, protože to je děláno především z recyklovaného dřeva a po té stránce formy to bude určitě velmi atraktivní objekt. Výstavu Nikoly Koplourkové můžete navštívit do 21. května. Výstava Akvizice 2000 na hlavním sále bude přístupná o týden déle, a to do 28. května. Na litoměřickém výstavišti v úterý začal Mezinárodní pivní festival. Neveřejná degustační část 33. ročníku probíhající až do pátku byla zahájena úderem 10. hodiny. Zhruba 800 degustátorů v průběhu 4 dnů ochutná přibližně 1200 vzorků. Na naše Mezinárodní pivní festival se přihlásilo 250 pivovarů, nechá se říct, celého světa. Ty budou soutěžit o zlatou pivní pečeť a budou samozřejmě na závěr soutěžit o světovou pivní pečeť. Z toho 25 pivovarů představí svoji produkci naší veřejnosti a hostům tohoto festivalu. Všechny degustační soutěže probíhají pod dohledem profesionálních mezinárodních certifikačních autorit. Poslední degustace jsou na programu v pátek v dopoledních hodinách. Po nich přijde na řadu část určená veřejnosti. Pro Litoměřice je to velká čest, že organizátoři si vybrali zrovna naše město a speciálně výstaviště Zahrada Čech. Jedná se vlastně už o tradiční akci v České republice, 33. ročník, a jsme rádi, že zrovna ten 33. ročník je u nás. Mezinárodní pivní festival se v Litoměřicích koná vůbec poprvé. Akce se sem přesunula z Českých Budějovic. Část Mezinárodního pivního festivalu, která je určena pro širokou veřejnost, proběhne tento pátek a sobotu 21. a 22. dubna. V pátek akce začíná v 16 hodin, v sobotu můžete na výstaviště dorazit už ve 2 hodiny odpoledne. Těšte se mimo jiné na hudební program, který obstará například Baťa a Kalábův Něžný beat nebo Synové výčepu. Ta veřejná část bude probíhat na dvou místech. Ta oficiální s pódiem bude v pavilonu H a ten doprovodný sortiment, jako je právě občerstvení, káva a třeba i jiné alkonápoje, tak ty budou na venkovním sektoru. Já si myslím, že vzhledem k té významnosti té akce, je to 33. ročník, koná se úplně poprvé v Litoměřicích, tak si myslím, že by si to nikdo, kdo miluje pivo, neměl nechat ujít a určitě by měl dorazit. Město Štětí určilo termín pro zápisy do štětských základních škol. Zápisy probíhaly v pondělí 3. dubna od 12 do 17 hodin. Do prvních tříd se hlásily děti narozené od 1. září 2016 do 31. srpna 2017. Rodiče mohli přijít s dětmi k zápisu na školu, kterou si vybrali, avšak děti jsou přijímány jen do výše volné kapacity, a to přednostně dle spádové oblasti školy. Jsme na druhé základní škole ve Štětí, kde od 12 hodin probíhají zápisy do prvních tříd. Tyto zápisy probíhají na všech štětských školách a budou trvat do dnešního dne do 17 hodin. U nás zápisy probíhají ve 4 třídách a jsem velmi rád, že rodiče letos využili možnost elektronické předrezervace, takže se nám tady nehromadí děti s rodiči, ale všecko nám krásně utíká. Na každé dítě mají
učitelky přibližně 20 minut, kdy ověří jeho školní zralost, dostává příklady, kde má obkreslovat různé znaky, dokreslovat domeček a podle toho zjišťujeme, jestli je na školu připraveno nebo ne. A pokud tam jsou nějaké problémy, dále konzultujeme s rodiči. Budeme otevírat dvě třídy po 24 dětech. V tuto chvíli máme zatím předběžně přihlášeno asi 48 dětí. Zápis je velkým zlomovým krokem v životě dítěte a ze strany rodičů si dítě zaslouží jen velkou podporu. Na budoucí prvňáčky čekali i na základní škole Ostrovní. Rodiče mohli od 20. března použít i takzvaný předzápis, kde se teda přes webové rozhraní mohli přihlásit k nám na školu, nebo respektive přihlásit dítě k nám na školu. Místa máme určitě dost, jsme schopni otevřít dvě první třídy a první a přípravnou třídu. Máme děti jenom ze Štětí, máme i jednak z místních částí, to znamená Chcebus, Brocno, Radouň a podobně, ale máme tady samozřejmě i děti z jiných obcí, okresu nebo okolí, protože rodiče třeba pracují Mondy, tak si vozejí děti do Štětí do školy. I na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka vítali své potenciální prvňáčky s otevřenou náručí. Děti se zadanými úkoly poprali statečně, byly šikovné a rodiče na ně patřičně hrdí. Učitelky, vlastně naše elementaristky, si s dětmi popovídají, dostanou malé dárečky, nabízíme tady i fotokoutek, kde vlastně děti budou mít památku na ten zápis a potom tady v ředitelně probíhá ta administrativní část. Budeme brát maximálně 24 žáků, zájem si myslíme, že budeme mít převis žáků a jsme velmi potěšeni, že si naši školu vybírají i rodiče dětí z jiných měst a z jiných obcí. To znamená, jsou naši nespádové, ale uděláme všechno pro to, aby se k nám dostali všechny děti, jejichž rodiče mají zájem, aby jejich děti u nás chodili do školy. Přijatým prvňáčkům i jejich rodičům začíná od září nová etapa života. Přejeme tedy samé jedničky a ať se jim na vybrané škole líbí. Výstava českých a moravských vín s mezinárodní účastí, to jsou vinařské Litoměřice. Nejprestižnější výstava českých vín se uskuteční v pátek 21. dubna a v sobotu 22. dubna 2023 v městském kulturním zařízení a na Litoměřickém hradě. V sobotu je připraven doprovodný program výstavy Víno a zdraví. Doražte do Litoměřic v pátek 21. dubna a v sobotu 22. dubna a ochutnejte ty nejlepší česká, moravská i zahraniční vína. Ahoj, tady je Helena Vondráčková. Ráda bych vás pozvala na svůj koncert v Ústí nad Labem, který se uskuteční v rámci mého tour Helena Show 2-3. Společně s Charlie Bandem a svými hosty vystoupím 12. května v Domě kultury. Vstupenky zakoupíte v síti Ticketportál. Mediálním partnerem turné je Rádio Blaník. Těším se na vás, vaše Helena. Děčín Runfest 2023, děčínský jav CZ Půlmaraton startuje 22. dubna od 9 hodin. Čekají na vás běžecký závod na 5 kilometrů, štafeta dvojic, dětské běhy, rodinný běh, Nordic Walking i hlavní půlmaratonský závod. Po celý den doprovodný program, prezentace sportovních aktivit a potřeb. Pořádá Concordia Děčín. Informace na www.concordia-děčín.cz. Série autokrosových závodů Intercars Cup 2023 je opět tady. Už v sobotu 22. dubna startuje mezinárodní autokrosová sezóna v motoareálu Chabařovice. Doražte do unikátního prostředí a vychutnejte si závody plné adrenalinu, koní pod kapotou a touhy zvítězit. Vítěz Cupu 2023 obdrží částku v hodnotě 10 000 korun.